Krásný týden přeju. Co nového lze vytvořit? Duben nám bude pomaličku končit, no a my ani netušíme, co nového nás může tento týden potkat, protože může. V těch našich inspiracích nám tu vyšla hvězda a její ochranná magie. No zázraky se dít můžou, ale v realitě bych řekla, že hvězdu vnímám spíš jako kartu označující situace, které nám ulevují nebo nám tak trochu sundávají z rukou všechny okovy vnitřních kritiků, špatných rozhodnutí a nedobrého smýšlení o světě. Můžou se dít i drobnosti, které nám přinesou tak jako úlevu, že nám něco dojde, že někde malinko se něco povolí a nám se uvolní cestička k tomu, co si přejeme, anebo uvidíme, že si přejeme třeba úplně něco jiného a ono se to plní a nám se to líbí víc, než ta předchozí přání, na kterých jsme trvali. Možná je tedy před námi týden, kdy tohle všechno se bude dít, týden, kdy nám bude prostě jenom hezky, volněji a měli bychom toho využít, protože ničím nezatížená duše, zbytečně nezatížená duše, se bude dobře rozhodovat a bude jí prostě fajn. Bude se nám chtít do života. Novinky mohou přicházet možná nečekané, ale povznášející nebo výrazně zlepšující náš život. Nechme tedy očekávání stranou a jen přijímejme to, co se nabídne. Je to ideální čas na jemné vyladění svého těla, léčení, nové návyky, uzdravování, upevňování všeho, co nám dělá dobře, nebo co bychom měli pro sebe dělat, ale neděláme. Ostatně to je snad celé dubnové téma, jak se mi zdá. Prostě vůbec, udělejme tento týden pro sebe co nejvíc. A něco dobrého se k tomu zvenčí přirozeně a samo přidá. No, to bude možná ta hvězdná odměna. To bude možná to bingo, které v tom vyhrajeme. Máte-li narozeniny na jaře? Pak zkuste tohle využít naplno, protože vy tu máte doslova boj s něčím, co vás omezovalo, škrtilo, svazovalo, nedělalo dobře, ale teď jste víc na té lepší straně. Teď jste tím posíleni, teď už máte vytržený trn z paty, anebo tohle všechno prostě narychlo udělejte. Protože tenhle týden vám nese vyloženě hodně sílu, hodně toho dobrého, té úlevy a těch životních sil, které k vám mohou přijít. Odkud? Částečně z radosti ze života, částečně z venčí, od nějakých třeba milých setkání, ale spíš mi to přijde jako radost z toho, že něco můžete. Radost z toho, že prostě něco můžete, ať se zatím schovává v podstatě cokoliv. Máte-li narozeniny v létě, tak možná už to léto budete chtít tak jako vyhlížet a už se vám po něm bude stýskat. A může to být i to, že se vám objevuje téma vašich narozenin, téma vaše roční, něco důležitého. Potřebujete něco vyjasnit. Potřebujete se cítit dobře. A zatím si celý ten týden půjde, aby vám tohle ukázal, ulehčil, dal návod. Takže budete muset být možná dobří pozorovatelé svého života. Dobře využívat to, co se děje, prosít to svými zkušenostmi a dobře vyhodnocovat, co se děje, protože to rozjasnění tam může přijít, ale u vás se mi zdá, že může být trošku složitější na pochopení, že tam bude něco, co je jenom vaše a jenom vaše životní zkušenost, že vám moc neporadí druzí, ale spíš si budete muset poradit sami, ale poradíte si perfektně. Tak já vám přeju, ať to tak vyjde. Máte-li narozeniny na podzim?
Pak můžete tento týden směle vyrazit do nových začátků, zkusit to, co jste se učili v praxi. Vyloženě v takových těch závěrečných zkouškách nebo nových prvních dnů v práci, tam budete mít velký úspěch. A uvědomte si, že možná něco umíte a že vám to tento týden ukáže. Ukáže vám novou možnost, na kterou jste připraveni. Ať bude jakákoliv, stojí za úvahu. A je to tedy i vhodný čas na úvahy o tom, jak vylepšit svoji situaci, svoje zázemí, ty pevné kameny pod nohama. V tom všem vám to bude dobře myslet a budete přicházet na velmi dobrá řešení, která skutečně budou života schopná. Máte-li narozeniny v zimě, pak zkuste se věnovat tomu, co vás bude zvenčí tak jako ponoukat, co vás bude lákat, co vás bude dráždit, protože v těch nových příležitostech může být velká příležitost. Na straně druhé tady můžou být ještě ty vnitřní kritici, to přilévání oleje do ohně. A to jde odkud? No, z nevyhovujících podmínek. Takže tady ještě platí to, co bylo minulý týden, myslím, že to stahování drápkem zpátky do něčeho, do čeho nechcete. Na to si vydejte ještě pozor i tento týden. A odmítněte to, a víc se tedy věnujte tomu, že chcete si vyzkoušet něco nového, že chcete udělat první krok někam. Protože zdá se, že vám může zachutnat a i kdyby ne, tak vám to posílí sebevědomí nebo bude dobře, že jste to zkusili, ať už se zatím skrývá cokoliv. Tak já vám všem přeju krásný týden.